Ahoj všem, já jsem Michal a dnes tu máme rychlou rekonstrukci apartmánu, kde budeme pokládat SPC rigidní vinylové dílce, konkrétně přírodní dub medový. Výhoda této podlahy je, že jsou velmi tvrdé, odolné a hodí se do všech obytných, ale i komerčních prostor. Díky těmto vlastnostem je vhodná nejen do obyváku, ale třeba i do kuchyní a dokonce koupelen. I to si dnes ukážeme. Tak, už víme, co pokládáme a teď se ještě mrkneme, na co jdeme pokládat. Vinyl s klik systémem můžeme pokládat přímo na cementový potěr, anhydrit, případně na OSB desky a farmacel, které tu máme dnes. Vinyl lze dokonce položit i na starou dlažbu nebo PVC, jenom ne na koberec. Každopádně musí být podklad rovný, čistý, suchý a se správnou vlhkostí. Naše Upfloor SPC podlahy mají dokonce integrovanou podložku, takže velkou výhodou je, že pod květinu nemusíme už nic dalšího dávat. Ušetříme tak čas i peníze. Co budeme potřebovat pro pokládku SPC podlahy se systémem klik? Bude se vám hodit metr, tužka, úhelník, podlahářský nebo kvalitní zalamovací nůž a ostré čepele, dilatační klínky a kladívko nebo palice pro doklepnutí lamel. Co si musíme ujasnit, než se pustíme do pokládky SPC vinylové podlahy se systémem klik? Vybereme si směr pokládky. Je to samozřejmě na vás, ale běžnou praxí je buď pokládat podlahu po směru nejdelší strany místnosti, anebo zohledníme hlavní zdroj světla, třeba velké portálové okno. Další důležitý bod je rozměřit si místnost. Šířku místnosti vydělit šířkou lamely a délku místnosti vydělit délkou lamely. To proto, aby vám nikde na kraji nezbyl malý dořez. Tak, známe směr a máme rozměřeno. Takže už jen důkladně vysát podklad, stačí váš domácí vysavač a můžeme se pustit do práce. Nyní se můžeme pustit do pokládky samotné podlahy. Vypadá to asi tímto způsobem. Zámky se do sebe jednoduše zamykají takhle pod úhlem zhruba 30 stupňů. Takže si založím takhle vlastně první řadu. Pro dilataci můžeme používat takovéto dilatační klínky, na kterých si nastavíme zhruba 8 mm dilatační spáru. Tak a teď si můžeme mrknout na jednotlivé dořezy. Lamelu si vezmu obráceně, opačně těmi zámky. Pomocí úhelníků a podlahářského nože podlahu naříznu, případně můžu ohranu takhle zlomit a dořez založit. Se zbytkem odřezu té podlahy vlastně pokračuju zase na začátku a takhle pořád dokola. Nyní se dostáváme tady na detail dořezu, když si vlastně vezmu lamelu. Tu si zarovnám s lamelou poslední tady v řadě. Potom si vezmu druhou. Podle ní říznu nožem takhle. Vinylová podlaha je vhodná i do kuchyně. Ta přijde sem a máme v podstatě dvě možnosti. Podlaha se doloží pod sokl kuchyně, nebo se podlaha položí i pod linku a vykrouží se otvory pro nohy kuchyně, aby nestála na podlaze. Důvod je prostý, je to plovoucí podlaha, tak aby mohla plavat. Další zajímavostí je propojení místností, kde v jedné máme lepený vinyl a v hlavní místnosti pak SPC vinyl se systémem klik. To vůbec nevadí, přechod mezi místnostmi bez problému skryje přechodová lišta. Tady jsme zvolili lištu ve stejném dekoru, jako je podlaha. Jak vidíte, nemáme zde ještě nainstalované obložky a to je správně. Podlahu můžete položit až ke stěně a dilatační spáru u podlahy zakryjete obložkama. Jak na opravu klik vinylové podlahy? Podlahu opatrně rozebereme až k poškozenému dílci. Dáváme přitom pozor na zámky, abychom mohli lamely znovu použít. Je důležité klást lamely ve stejném pořadí, v jakém byly původně položeny. Po výměně poškozené lamely podlahu znovu složíme a je hotovo.
I tohle je jedna z mnoha výhod SPC vinylové podlahy s klik systémem. Jak na lištování vinylové podlahy? Budeme lištovat obvod celé místnosti a použijeme bílé lišty Dolken Kubuflex. Lišty si můžete vybrat buď v dekoru podlahy, nebo třeba bílé, jako tu máme my. Bílou lištu doporučuji třeba právě v místnostech s nižšími stropy, jako je tento, a opticky si tak zvýšíte prostor. K ruce se vám bude hodit pokosová pila nebo speciální raznice na tyto Dolken lišty. Z raznicí si na liště vytvoříte krásně vnější i vnitřní rohy, bez porušení povrchové vrstvy a lišta bude vypadat jako jeden celek. Lišty lze upevnit s mamutem, ale my tu máme pavnou pistoli, takže ji využijeme. Připravenou lištu si nabodujeme a přitiskneme ke stěně. Množství lepidla závisí na nerovnosti stěny. Tato lišta Kubuflex má nahoře i dole gumovou část, která pomůže vyrovnat případné nerovnosti na stěně. Drobné detaily nebo menší mezery doladíme akrylovým tmelem ve vhodné barvě. V tomto apartmánu najdeme i jednu zajímavost, kterou je kompletní rekonstrukce koupelny pomocí lepeného vinylu. Pojďme se na to podívat. Vinyl je voděodolný a proto je při správné instalaci vhodný i do koupelen, a to nejen na podlahu, ale i na stěny. Klidně do sprchového koutu. Jaké jsou výhody tohoto řešení? Extrémní rychlost, je to čistá práce, takže žádný prach z řezání dlažby ani mokré procesy. Neřešíte spáry mezi dílci a povrch tak vypadá celistvě. Navíc můžete mít stejný dekor, jako máte na podlaze v jiné místnosti. Vinyl v koupelně je navíc velmi komfortní. Podlaha i stěny jsou příjemně teplé a koupelna působí útulně oproti studené dlažbě. Pro instalaci je potřeba dodržet několik základních pravidel, jako je hladký a rovný podklad. V našem případě sádrokarton. A použít hydroizolaci minimálně ve sprchovém koutě a na podlaze. Na vinyl lze bez problému instalovat záchod, koupelnový žebřík nebo skříňky. V případě poškození je oprava velmi jednoduchá, stačí vyměnit poškozenou lamelu. Určitě oceníte i značnou finanční úsporu, takže pokud potřebujete koupelnu rekonstruovat rychle a efektivně, vinyl je ta správná volba. Tak tohle byla rychlá rekonstrukce podlahy v menším apartmánu a jak vidíte, dá se to zvládnout bez problému za jeden den. Žádné mokré procesy, prostě zaklikáváte jednu lamelu za druhou a za chvíli máte hotovo. To je jedna z mnoha výhod SPC vinylových podlah Upfloor s klik systémem. Ať vám to jde dobře od ruky a těšíme se u dalšího videa.